samozřejmě vítám i rodiče na dnešním vystoupení. Myslím, se tady Alenka pěkně potrápila, takže uvidíme. Dobrý večer, já vás tady vítám teda za naši omladinu, ať jsou to lidi, mladší žáci a starší žáci. Jsme hasiči, přesto jsme si pro vás připravili vystoupení, které vlastně už se nám váže k vánočním svátkům. Budou to 3 koledy, kdo znáte, můžete si s náma zaspívat, děti vám budu představovat a budou recitovat. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Proč si věda říci, nedávno všeho stůřecí, a pak větem marně hledá tak na postříní. Naše teta peče léta na Vánoce, Vánočku, necháme, aspoň máme něco pro kočku. Jo, Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Padá sníh, to je krása, každé z dětí nad tím jása. Bude velká lyžovačka, jezdit bude Martin Kačka. Budem stavět sněhuláky a těšit se na ty svátky vánoční, kdy koledy pěkně zní. Koleda, koleda, Štěpáne, co to neseš ve džbáně? Nesu koledu, upadl jsem s ní na ledu. Tři se na mě zběhli, koledu mi snědli. Kapr leží ve vaně, vypadá moc naštvaně, tej vody málo, právě chce se jen sprchovat. Kreslím si, jak padá sníh na pole a na cesty, sněhuraka kreslím též, bez kabátu, bez vesty. Sněhuláci, ti se mají, nekašlou a nekýchají, i když mokrou zmínu pozvou ráno na hostinu. Veselější a krásnější, celý svět kolem dá se. Maminko, ať jsme zase šťastnější, v tom novém roce zase. Den za dnem dělá hop a skok, čas jako voda plyne, najednou je tu nový rok, všecko nové jiné. Následuje koleda, půjdeme
Aneška k tomu zaspívá. Nesem vám noviny, poslouchejte, z Betlémské krajiny pozor dejte. Slyšte je pro mě a neomylně, slyšte je pro mě a neomylně, rozjímejte. Vaší Kvárka opět kapr. No tak s Bohem, kamarádi, už se loučí kaprovkádi. Každý z nich to dobře ví, že dnes skončí na pánve. Ty máš štěstí, kapříku, odvezu tě k rybníku, do vody tě hodím zpátky, popřeji ti hezké svátky. Místo kapra, děti milé, usmažím se letos včera. Topík, Sáně. Anděl Páně zlával sáně, svatý David dal je zprávy, svatá Eva dala dřeva, svatá Tereza dala železa, svatý Jakub dal je okut, svatý Job na ně hol, svatý Jan vozil se na nich sám. A teď až nejmladší Kubíček s Adélkou, tak Kubíček začne. Za lásku sáli dali oso, omazal se týten. Sestřička Adélka. Štědrý den. Ne, Mikuláši, pardon. Mikuláše Atíku, toukujem na Atíku, a ty šete u paty, jestli suša na paty. Luky Kotek nám předvede, že umíme taky hrát na hudební nástroje. Adrianek nám přednese vánoční stromeček. Paní, opravíme. Vánoční stromeček zavonil v pokoji, maminka u stolu jablíčko rozkrojí a držela rozkrojí uvidí hvězdičku, která byla schovaná v červeném jablíčku. Bratr Alex na ledě. Dobře dětem o Vánocích na rybnicích na potocích zima jim dá pod nohy kousek zmrzlé oblohy. Pro mě zmrzlo celé nebe, co na tom, že trochu zebe. Honí se tam veselé, malí skřehlí andělé. Teď nám zarecituje Aneška zimu. Zima. Zima už se vdává, bílé šaty, bílá vlečka. Ženiši jsou černé vrány, svatek čaj, vlčí smečka. Datel ťuká telegramy, tečka, čárka, tečka a tak pořádek vlečka. A naposled se rozloučíme koledou rolničky, rolničky.
jedno kolo. A já bych teď ještě poprosila, aby mladší a starší žáci nám nikam neutíkali a postavili se nám tady. Je to počátek nové sezóny 2014 a 2015 a naše děti po roce práce se umístily na bedě. Bohužel pořadatelé vždycky záleží na pořadatelích, zda něco samozřejmě dají nebo nedají, peníze u těch spolu nejsou některý, takže jsme si dovolili na základě sponzorů naše děti odměnit sami. Mladší žáci se umístili na 3. místě ve 2 disciplínách. Startovali jsme ve 3 disciplínách, ve 2 se z toho účastnili a byli na 3. místě. Poprosím Danu z okresu, aby jim předala medaile. A pan starosta, aby jim dal pohár, na kterém je jednička a příští rok určitě budeme vítězové na těch prvních pozicích. Blahopřeju, vám to jde do teďka ještě boha. A náš celosezónní sponzor, který asi netušil, že samozřejmě budeme neustále vyhrávat, tak se zavázal k tomu, že za každé nové vítězství bude něco sladkého na zub. Takže si myslím, že pokaždé, když jedeme ze závodu, tak se modlí, aby někdo zakop. Bohužel se nám to nestává. Takže ještě Petránku děkujeme. Děti mají tady vodní dom za podzimní akci. A teď půjdou do hasičárny, kde je pro ně připraveno taky občerstvení chlebíčky a ten tam rozkrojí a sní.